Nazdar! Já jsem chtěl říct ahoj a tak si řekl nazdar. No to je jedno. No. Tohle je Míra. Tohle je Honza, jo. My a my jsme dohromady Honza a Míra Projektil. A chceme vás pozvat na tenhle ten pátek. Protože tam budeme hrát starý dobrý pecky. To znamená třeba osmdesátky. Třeba non-stop. Já chci říct non-stop. Nebo devadesátky. Get away, přijde head away. Nebo tak, a kde, ty si řekl, kde to je vůbec? No je to přece na patře. Dance, club. Ale my to prostě porušíme, protože nebudeme hrát dance, ale budeme hrát co? 90, 80 a nebo český hity třeba. Oldies. Tak přijďte všichni a uvidíte, že je to lekrace. Ten má přijít.